Ok lidi, mé jméno je Dalo a já vás vítám u nového videjka, no a bohužel už nám skončily prázdniny a už jdeme zase do školy, což je úplně taková hrůza, no a proto, jelikož se jde do školy, tak ať to není zas taká hrůza, tak já vám tady přináším nové videjko a jsem tady dneska společně s Pevnostem a Partym, čau. Ahoj. Ahoj. No a dneska se Party tady promění v Nubíka, no a budeme si vybírat jeden z těch tří baráků tam vzadu, teda respektive on si ho bude vybírat. OK, já si myslím, že můžeme jít teda na to. OK lidičky, dneska je tak krásný den, že já jsem se rozhodl teda, že si zagriluju, no a už se mi to tak nějak upeklo, takže já si tady vezmu svoji sůl a pepř, no a půjdu si dát tady pěkně ke grilu, opíkám si tady vepřové a koukám, že už to skoro bude, takže ho hodím pěkně tady na stůl, hodím si tady tu sůl a pepř, sednu si tady. Je, čau Nube, co ty tu, přišel jsi na grilovačku? Tam jsou nějaký tři baráky. Jo. Počkej, co? Jaké tři baráky? Pojď mi ukázat. Počkej, co? O jakých tři barácích mluvíš prostě? Já vůbec nevím, o co go teďka? O čem to mluvíš? Oni se tam teď objevili, já nevím. O? Jako jo? Fakt? Jako jsou tam nějaké tři baráky? Jako to je pravda? A počkej, a to se tam chceš jít podívat do těch baráků nebo jak? Já se bojím, já nevím. Jo, tak to je na tobě, že jo? Ty jsi tady místní noob, tak ty víš, jestli se tam chceš jít podívat nebo ne? Třeba tam na tobě bude čekat nějaká hlína. Tak asi nám o to přijít. No, tak já by si teda myslím, že bychom se tam teda mohli zajít podívat, ale jako první si sebou budu muset radši vzít nějaké věci, že jo, na cestu nějakou tu vodu, kdyby náhodou dostal žízeň, co myslíš, ne, nějaký radši tam. OK, tak jo, já si teda tady vezmu s sebou vodu a vezmu si tady elektvár na healování, kdyby nás náhodou něco přepadlo, stalo by se mi nějaké zranění, že jo, tak to vypiju a budu zase fit. OK, tak jo, Nube, my se tam teda společně vydáme. No a Nube, co myslíš, jako že jo, dneska už je, tyjo, dneska už byla škola, že jo, už jsem byl teda ve škole, už je teda po škole a co myslíš, co třeba, co kdyby lidi třeba zanechali like, no a když zanechají ten like, tak nebudou muset jít příští týden do školy, co myslíš, je to dobrá nabídka? To je skvělý. Jo, takže přesně tak, takže lidičky, pokud teďka zanecháte like, tak příští týden nepůjdete do školy a bude to prostě super, budete si ještě užívat doma nějaké takové poprázdniny, nebo jak bych to nazval. No a my s Nubem už se teda vydáme tam do toho baráku. OK Nube, tak jo, ty jo, seš teda už aspoň trošku zvědavej, co se tam nás to vyskytne? Jo. Jo, já jsem taky dost zvědavej, proto tady k tebou jdu. No a koukám, že jsou tady tři baráky, ten je nějaký otevřený a ten je zavřený a ten je taky zavřený a je tady nějaké opět divné, nevím co to je, prostě nějaké jezírko nebo prostě nějaká prohlubeň se sklem prostě, ale koukám, že prostě tam dole přes to sklo a pod tou vodou, co tam teče, takže tam sedí nějaký zelený mužík v červené prostě čepici a koukám, že už si nás celkem tak všiml, takže já si myslím asi, že když je to teda takové zeleno-černé, tak asi logicky by to mohlo patřit tady k tomu zelenému baráku, co myslíš? No a myslím si teda, no přesně tak, že bychom teda mohli vzít a tam dolů se za tím zeleným mužíkem zajít podívat, co ty na to? Tak jo. A kdo si myslí, že to je, nepřipomíná ti někoho? To je takový ten z té pohádky, jak to dávají na Vánoce, ne? No, já si právě tež myslím, ale teď ty jo, Vánoce jsou až za dlouho, teď teďka skončily prázdniny. Tak asi přišel dřív? No, asi jo, no, tak jo. Počkej. Grinch? Jo, Grinch, jo, tak asi si tam jdeme podívat teda, tak pojď. Tak jo, ty jo, to je nějaký jeho barák, ty jo, vypadá to, že asi to není jeho barák, že to je jenom vstup asi do toho jeho podzemí a přitom to má, počkej. On to má prostě tak krátké, ale ten barák je prostě dlouhý dozadu. Bůh ví prostě, co je tady třeba za tou vlnou. Tady prostě nic není. To má prostě úplně prázdno, ještě to má blbě postavené. Takže já mu to radši nechám tak, ještě by byl naštvaný. No a asi bych řekl, že můžeme teda slézt tam potom, že přijde takhle opatrně dolů. Ty jo, tady koukám, že noob se tady s tím vůbec nesere, že prostě skočí, že jo. Klidně si poláme nohy, přeci jenom je to přece noob, že jo. A OK, tak jo, koukám, že tady a tady už je ten Grinch. Čau Grinchi. Nazdar, co to chcete? Hele, já nevím, my jsme se prostě tady nějak zatuhlali, objevili se tady tyto tři baráky, objevil se tady ty, no tak jsme tě přišli navštívit. No, to je super, já jsem tady rok chtěl být hodný na lidi a dát jim dárky, ale ten Patrik mi to sebral. Ježišmarja. Jaký Patrik, odsud je, řekni nám více. Vedle baráku, já myslím, že v červeném, je Patrik a ukradl mi dárky a já jsem si teďka přerázal nohu o nějaký tady nějaký ten blok, ty vado, a nemůžu ani chodit pomalu. Co kdybyste mi ty dárky přinesli, abych pak mohl rozdat na Vánoce lidem? Jo, tak to není problém, no?
Tak prosím, pomožte mi, pánové, třeba dostanu ty dárky. Ty vada, až ti mi je blbě, no tak prosím, pomožte mi, díky moc. Jo. Dostanete mu dárky. Jo, tak předpokládám, že to bude asi Patrik ze SpongeBoba, protože to je takový hlupák, co dělá takové věci. No a lidičky, takže my teďka musíme vzít a ukradnout zpátky, nebo ne, ukradnout prostě dones zpátky dárky Grinchovi a pokud to neuděláme, tak vy nedostanete na Vánoce žádné dárky. Takže já si myslím, že určitě můžete zanechat taky další like, abychom my vám vlastně zachránili dárky. Určitě napište do komentářů, jestli je to dobrý nápad jít pro ty dárky, co si o tom myslíte, že Patrik takhle ukradl. A teda Grinchi, odpočívej tu, regeneruj nohu. No a my se jdeme teda podívat, že jo, pro ty dárky tady s Noobíkem. No a Noobe, takže teďka tím, že jsme tady šli, tak nám vlastně začalo takové menší dobrodružství. No a jdeme vlastně tady pro ty dárky, tady vedle do baráku, tomu Patrikovi, jo, koukneme se asi přes dveře, co on tam dělá. Jo, je tam nějaký Patrik, ale počkej, ještě tam nepolezeme, ještě si musíme říct nějakou taktiku, co ty na to? On vypadá strašidelně. No tak, ale to, že vypadá strašidelně, tak to si myslím, že je úplně ten nejmenší problém, protože jak koukám, tak tam má celkem dost těch dárků, má tam celkem nepořádek a ty dárky mu sebereme. Tak jo, počkej, uděláme taktiku, takže. Co kdyby jeden tam šel ze zadu baráku, no a jeden tam naběhl normálně dveřma. OK, tak to myslím si, že je dobrá taktika. Yeah. OK, Noobe, tak jo, tak teda jdi ze zadu, no a naběhneme tam, tak jo, jdi, vykopej si tam díru, no a já už teda naběhnu dveřma, já se kouknu, jak už si to kope. Jo, pojď, Noobe, pojď, a ne, pojď, jdeme, pozor, tady už je ten naštvaný Patrik, rychle musíme, au, kámo, musíme mu rychle vzít, tyjo, ty dárky, rychle, Noobe, ber ty dárky, Patriku, dej pokoj, aj, au, on nás útočí, on je nějaký naštvaný prostě, co to je za Patrika, to není prostě klasický Patrik Hvězdice, to je úplně nějaký prostě zmutovaný, prostě z Černobylu přišel, jakoby, dostal nějakou injekci tam, nebo prostě dávku, prostě té jejich radioaktivity a vyrostl prostě tady z toho, toto, prostě tento Patrik, to je úplně hrozné. Jo, rychle, Noobe, vem ty dárky, rychle. A víš co, uděláme ještě něco, zabijeme toho Patrika, zabijeme ho, pojď rychle. Ať už prostě nekrade žádné dárky pro děti, chápeš? Grinch dělá dobré skutky prostě a pak najednou Patrik nám prostě takhle je ukrade jako, to mi fakt jako nepřijde normální. To nedělají normálně slušní lidi, tyjo. Tak, tyjo, on to necelkem silný, on má jako sílu bych řekl celkem jako, jo a už je po něm. Už je po něm, už umřel, už je vezí. No, tak nebreč, prosím tě, no, prosím tě, neřví, pojďme. Tak pojď, on tady leží prostě přes zeď, úplně, nevím, lol, úplně divně. OK. Patriku. What? On už zase žije? No, to je jedno, no nic, jdeme prostě vrátit Grinchovýho dárečky, co ty na to. Tak jo, skočíme tady dolů zase, já jdu opatrně po živříku. Tak, slezu pěkně dolů. Jo, jasně, ty debílku zase takhle tady skoč. Tak, a Grinchi? Co? Už máte ty dárky? Jo, už je máme, koukám, že celkem dost regeneruje, že spíš? No, jako odpočíval jsem, snažil jsem se, no. Jako... Jo, a kde ti je můžeme dát, protože jich je celkem hodně, koukám, máš celkem velkou nadílku pro děti. Tož, hoď mi je, já si někam dám, už se to postarám sám, no. Jo, že jo, to je dobrý nápad. Dobré, nejlepší, já vím přesně kam to potří, že jo, tak jako, tak se to postarám, tak díky pánové, na Vánoce se. Jo. Noobe, a co tu teda děláš, nechtěl jsi se jít podívat do toho třetího domu? Jo, já tady šla potrám. A jak tak koukám, tak si celkem dost šlapal. Hele, Noobe, tady někdo vylezl, to je Sonic, hele. Máte někdo zájem o soutěž běhu, o hlínu speciální luxusní? Noobe, něco pro tebe, ne? Jo. Jo, počkej. Jak musíš vyhrát ten závod, jak to nevyhraješ tu hlínu, chápeš to, já super rychle půjde. Jo, no jako chápeš to, jo? Ani nevíš, takže, hele, vůbec to mě zkušej, jo? Takže kdo chcete vyhrát závod, tak mě pojďte porazit tomu na hlínu, chápeš to? Já si myslím, že tady jako pro Noobe bych vzal a úplně lehce bych tě porazil, no a ty nám teda za to dáš tu hlínu, že? Jo, jasně, kdo mě porazí, to dostane hlínu, ale já jsem skoro neporazitelný a rychle jak blesk, jo, to jo, chápeš, jakože rychle, ani nevíš, chápeš, jo, jakože. Jasné, chápu, hej. Dobré. Tak jdem na závod, tak pojď. Jo, tak, tak. Ano, jeden. Jo, počká, jo, Noobe, počkej tu, já ti to vyhraju. Jo, víš co, Noobe, pojď, tady asi nějaká traj, tak se tady můžeš dívat teda. Vidíš, takhle vypadá ta hlína, vidíš, chápeš, dobře, tak jdeme, jo, jakože. Jo, a jak to teda funguje?
Hele, je to takový závod, je to takové účko, ty poběžíš nakonec a pak poběžíš vlastně mou tratí. A já naopak to samé, takže v podstatě kdo dřív tady doběhne do cíle, když tak oběhne takové kousí podkovu, tak ten vyhraje vlastně tento stáh speciální hlíny, kterou jsem ukradl samotnému bohu slunci úplně, až jsem to, nevím prostě, dochápeme, jo, takže můžeme jít na závod úplně. Tak proto jako je noc a den tak rychle, jo, že se vžiž umění prostě rychle, jo? Jo, tak jako všechno dobré, rychle, víš, tak nebudu se čekat, jako, jo, dobré. Dobré. Okay, tak jo. Takže jo, můžeš to startovat a můžeme jít na... Tak jo, 3, 2, 1, jdeme! Tyjo, já jsem úplně nějaký rychlej, kámo, já jsem úplně nějaký naspeedovaný, nube, vlastně ty už mě teďka nevidíš, ty já jsem ti úplně utekl. Jo, nube, jdu na to, a tady toto musím přeskočit, toto přeskočím, tady je nějaká voda, utíkám, tyjo, ježišmarja, to je úplně těžký tady, prostě to je strašně náročné, prostě úplně nohy mi tak úplně nějak kmitají, tyjo, podívejte se na to prostě, jak jsem úplně naspeedovaný, to je, jak kdybych měl prostě vzat po nějakou vrtuli nebo něco. Rychle, a tady teďka nějaké účko a tady už je ten Sonic a rychle musím obejnout, koukám, že já jsem chtěl dostat třeba nějaký náskok prostě nad ním a že mám možná nějakou šanci to vyhrát. Sakra, tady jsem se trošku užil, zastavil o to, ale nevadí, běžím dál, já to prostě vyhraju, co bych se přece pro toho nuba neudělal. Tak už tam za chvíli budu, tady už je voda a tady už je zase ten cílová rovinka, rychle, to stihnu. Rychle, nube, já to vyhrál, jo, vyhrál jsem. Osetinu. No, to je úplně jedno, a počkat, a co mám dělat tady s tím, že jsem teďka tak rychle, že jo? Ale vem si tady tu čestku, tam je mléko na druhé straně, na občas jo, tady, jo. To je speciální sirup, takže sklidní, jo. Ten tě trošku sklidní. Já dobře, vyhrál z tu hlínu, tak užívej a příště ti to natřu, hele, jo, dneska se byl nějaký. Nerozcvičenej, příště bych tě porazil, hele, jo? Jo, to určitě, ty srando, to jo. No a nube, já jsem teda slyšel, že ty poslední dobou nemáš kde bydlet, no a tak já jsem se teda rozhodl, že ti tady s tou hlínou, že jo, postavím tady takový nějaký menší domeček, ve kterém budeš muset takhle bydlet, že jo, tady ti uděláme takhle vko, tady máš dveře, tady ti uděláme takhle nějak skla. Takhle rychle nějaké ty obruče, že jo, nejsem si jistý, jestli ta hlína teda vyjde, každopádně už budeš mít 100% kde bydlet, že jo, když tak při nejhorším střechu si tam řekněme, že doděláš, jo. Tak já mám tady poslední 12 hlíny, tak ti tady udělám takhle nějak střechu, řekněme, takhle do kříže, tadyk a řekněme, že ještě tadyk, no a zbytek střechy si třeba doděláš, jak si natěžíš nějakou tu hlínu, že jo, a jo, to už si tady můžeš natěžit, že jo, ty okraje takhle, dodělat si pěkně svůj dům. Já už asi půjdu teďka domů, snad si dneska tyjo, tento dnešní den užil, já tam mám doma, ježišmarja, počkat, ne, vlastně já jsem sundal na 6. to maso z toho grilu. No i zase jdu teda na papel nějakého masíčka, nube, ty se mi krásně, já si tam jdu na maso. A koukám to, že už se nám začíná teda nějak takhle stmívat, už jdou dokonce vidět hvězdy na nebi, takže asi si tady zajdu rychle na zahradu pro to maso, kdyby náhodou pršelo, tak aby to nesmoklo, koukám, že to maso vlastně tady už ani není, asi ho někdo sebral, nic se neděje. Takže vlastně ani nemám své maso, ještě k tomu mám hlad a to jsem mu nedal, nedal jsem mu tu, no nic, tak jo, jelikož je zítra škola, už se nám stmívá. Já si jdu lehnout, mějte se krásně, já doufám, že se vám tady toto video líbilo, v dnešním videu tady byl se mnou Pevnost a Party Man. Na oba jejich kanály máte v popisku, dejte odběr Party můj Pevnostovi, určitě se koukněte na jejich videa. No a mějte se krásně a zatím ahoj! Ahoj! Ahoj!